Tak jdeme. No hledej. Tady je barva. No tak kde je? Tak ho ber. Vidím. Je to na tobě, Iruško. Běž si pro prasátko. Běž si dopředu. Barva. No vem si ho. Vem si ho. Ber ho. Tak šup. Jo? Tohle ten pes potřeboval. Tak jdi dopředu. Tyjo, to je barvy. Ber ho. Za kousek asi snad bude. Tak jdi dopředu. To je tady taky barvy. Podle psa. Tady bude v tom houbčáku, ne? Uvidíme. Kde je prasátko? Kde je prasátko? Já ho mám. Počkej. Tak si ho vem. Už je tvoje. Už je... To máš šestý. Už je tvoje. Vem si ho. Je tvoje. Šikovnej pejsáček. Šikovnej pejsáček. Takhle to má vypadat. To je prácička.